ptačí budku. Stavím ty. Vezl jsem hlínu, základní zahradnickou směs na záhony. Dneska děláme jak projekt na oživení vlastně zahrady, školky na Výčinách. Přišli pracovat kamarádi, přátelé, školky, rodiče především. Tak já jsem Zuzana Novotná. Já jsem Zuzana Spůrna. Společně pracujeme na proměně školní zahrady. Toto je náš pomocník, který nám pomůže vytvářet školkovou zahradu, kde na Výšinách pak užijeme. Ano. Naše školka se nachází v Praze 7 ve velmi rušné části, protože za blokem nejbližších domů je ulice Milady Horákové. Přímo pod pozemkem školky vede tunel Blanka a na další straně sem doléhá hluk z velmi vytížené ulice Korunovačů. Současná podoba zahrady vychází z původní koncepce z 80. let. Dominující prvky je vlastně divadlo s jevištěm plus několik katalogových prvků na prolejzání. Je nevyhovující ve smyslu, že nedává dětem dostatek podnětů. Děti nějak tady strašně rychle běhají, křičí. Nová prostorová úprava by měla děti i vybízet k tomu, aby se to tempo zpomalilo, aby našli víc nějak různý prostory, kde by mohli se věnovat různým činnostem. Dneska probíhá již druhá pracovní brigáda pro rodiče a děti, která má za cíl postupně zvelebovat některé části naší zahrady tak, aby si už tu proměnu mohli zažít i třeba ještě letošní třetí třídy. Vyrábíme ohrádku na záhonky pro děti, aby mohli zasadit a vypěstovat si vlastníma silama nějaké bylinky. Zahrada bude nová, aby jsme ji měli hezčí. Oni tam mají na tom všelijakou mapu, ale já to teda nechápu, jak to mám. Možná, že to chápou jenom ty dospělí. Takže tady máme pracovní model budoucí podoby zahrady. Je to z první fáze naší studie, kterou zpracováváme. Vidíme tady jednak terénní úpravy, pod nový kopečky. Toto je kaskádovitý vodní prvek s pískovištěm. Je divadlo s hledištěm, možnosti sezení a větší hřiště na fotbal nebo míčové hry, taky s terénní úpravou ovocní sád. Myslím, že třeba tam bude trampolina. To bych chtěla já. Nebo nějaký domeček a v tom domečku by byla kuchynka a na té kuchynce by se mohlo vařit. Práce se zdařila dobře. Týpí stojí, to bylo rychle postavený. Pak se pracovalo na těch záhonech, jeden už je hotový, druhý se dokončuje. Pak se ještě pracovalo na trávnicích. Takže dobrý účast, jsme spokojení s účastí a s pomocí všech. Alors, est-ce que vous avez une question ?